Takže ta pecková Hana Kubrová. Petková Hana Arola, základní parkour bez přesných bodů. A můžete dál pokračovat do rozestavování. Je to vidět, že je na všech rozbalíčích. No, jsi šikovný. Aj na vás si skáčou, je taky frkají. Tady se jede orik. Pane, že je Kapecková Hana a Kuňurová, které je zastavování v čase 35,59. Nechceš jako si sednout dolů?